Taky o sobě někdy pochybujete a přijdete si hloupější než ostatní? No možná je to úplně naopak a ve skutečnosti jste mnohem inteligentnější, než si myslíte. Poznáte to tak, že děláte těchto 7 věcí. Za prvé máte ve zvyku pochybovat. Máte sklon zpochybňovat ustálené pravdy, názory, tvrzení. Vy prostě neuvěříte něčemu jenom proto, že tomu věří většina kolem vás. A i když to vypadá často jako blbá vlastnost, ve skutečnosti je to známka vysoké inteligence. Za druhé, nemáte žádný problém připustit si svoje chyby. Inteligence totiž nespočívá jenom v tom dělat věci správně. Spočívá i ve schopnosti učit se z vlastních chyb. Za třetí, máte v sobě obrovskou zvídavost. Pokud vás zajímají informace všeho druhu a máte široký okruh koníčků, pak nemůžete být hloupí. Za čtvrté, umíte problémy řešit úplně jinak než ostatní. Zkrátka se nebojíte použít svoji kreativitu. Za páté, máte v sobě obrovskou empatii. Pokud se umíte vcítit do ostatních a porozumět jim, tak jste tady na tom hodně dobře. Asi to bude znít zvláštně, ale za šesté, je to humor. Inteligentní lidi se rádi smějí a nemají problém se smát i sami sobě. No a za sedmý, je to autenticita vašich vlastních myšlenek. Jde o myšlenky, ke kterým jste došli úplně sami na základě vlastní schopnosti uvažovat nezávisle a autenticky. Takže se rozhodně nepodceňujte, protože jste možná chytřejší, než jste si kdy myslel.